nebrání, Pepo. Ne, fakt, jako ani Umožním to ti, že si nejrychlejší, klepeš. ani to Počkej, teče ti krev. Ukaž ruku. Teče ti krev. Ty vole, no to je trestný, no. Ne, to je v pohodě, to by se ti nemělo Hele, stát. Ivan, jaká čistá! Ne, dostane do toho infekci, vole. No, tak já nevím, když Ne, se tak Pak, hej, pak se to moje vydezinfikuje. Dokončeme to, dělej to. no, jako když to nejsou fekálie, jo, to by ti nemělo jako nějak... Dělej, pojď dolů. Nekamerujte mě! Já za to nemůžu! Za to může on! Ano, břiško! Hej, ty nemáš na břiše! Tak ho houkám! A to držky, jo? Pozor! A, Už je to od něj taky odpadl. Králu! Hele, tak jdem! Ty vole! Na hlavu se řekl, že ne, kurva! Pojď sem. Můžeš mi aspoň trošku obrat. kdo to je? Kdože to vlastně je tohleto? Ale jak tak vypadáme úplně